Možná vás to překvapí, ale britské školství a české školství, pokud srovnáme, tak moc velký rozdíl nakonec tam nebude. A v něčem je lepší jedno, v něčem druhé. Vzdělanější a skoro bych řekla možná i chytřejší děti ve skutečnosti produkuje spíše české školství. Mluvíme o veřejném, budeme mluvit o veřejném školství v obou zemích, tak toto uděláme. A britské školství produkuje děti, které umí lépe mluvit. Ale s jejich znalostmi je to už horší. Tak, pojďme se na to podívat. Takže například různé věci, které jsou jiné. Tak v Británii se chodí už od 5 let do školy. V České republice od 6, to víme. Škola se většinou v Británii začíná v 8:30 a podle toho, jak jsou ty děti velké, někdy i trošku podle regionu, ale většinou ty mladší končí kolem 14:30 a ty starší končí tak kolem 15:45. Někdy se to může protáhnout. V případě, že, čili takové to, a to opravdu i ty malé děti, ty 5leté, v případě vlastně, že vám se třeba zdá podivné, že jsou tam takhle dlouho, tak no, ono je to prostě zvláštní, no, jako to, že prvňáci končí v Čechách ve 12 a pak se pomalu zvykají, že mají třeba do 12:30, teda do 3:15 na jednu, tak to Británie je prostě jinak. V Británii jsou taky kratší prázdniny, velký, ty hlavní, ty začínají v 1. července a pak končí koncem srpna, takže začíná se škola až od 1. září, nebo podle toho, jak to vyjde, když to je na víkend, tak ne. Během roku jsou hodně dlouho prázdniny, dlouhý jsou prázdniny třeba vánoční, ty dokonce končí, ty končí až na Tři krále, čili 6. ledna, takže až do té doby jsou. Pak jsou vlastně různé prázdniny mezi jsou to většinou jsou týden nebo dva, většinou jsou to třeba velikonoční prázdniny, které nejsou jenom tak v Čechách, že jo, jak jsou prostě čtvrtek, pátek a pak ještě pondělí, tak v Británii jsou teď nevím, jestli dva týdny, jo, na 2 týdny to vychází. Pak jsou v červnu, je týden prázdnin. Pak je týden v únoru určitě, pak je týden na podzim, já mám asi v říjnu. Prostě je tam jako několik týdnů a pak ještě plus třeba Skotsko má některý jako svátky ještě přidaný a podobně. A pak samozřejmě všechny ty bank holiday. Bank holiday jsou prostě svátky, kdy se chodí, že jsou vždycky na pondělí připadají. Já nevím, jsou třeba první a poslední pondělí v srpnu, to jsou jako letní, aby se lidi jako odpočinuli. A pak jsou prostě, teď mi úplně vypadlo, ale v květnu, jo, první a poslední pondělí v květnu. A tak, no. A pak prostě různě, když... A zajímavý je, když je třeba nějaký státní svátek, který... A vždycky všechny státní svátky jakoby připadnou na pondělí. A když, jako i ty, které jsou jako termínované. A když zrovna to nevyjde na pondělí, je to třeba sobota, neděle, čili by se to vlastně neslavilo, tak ono to automaticky jakoby přepadne na to pondělí a hned to pondělí je pak volný. Takže vlastně ty děti mají docela dost volná, i když mají vlastně dlouho školu. Pak jsou ještě internátní školy, které většinou začínají vyučování v 8 ráno a končí někdy kolem 4:30, v 5 prostě večer. A mají i pro starší děti mají vyučování i v sobotu. Ale to jsou většinou třeba hry a tak a končí trošičku dřív odpoledne než tak pozdě. Ale proč říkám, ono totiž řada rodičů, kteří žijou poblíž těch škol internátních, tak vozí svoje děti, tam dávají třeba jenom na denní, že tam jako prezenční studium, že tam jako nebydlí s těma ostatníma dětma. Proto právě vlastně tam musí už je dovíst na tu 8. a tak. Takže tak, ty jsou samozřejmě soukromé. Rozdíl mezi soukromým a veřejným školstvím je obrovský v Británii. Zatímco v Čechách je to pořád trošičku o tom, že spíš máme pocit, že ty státní školy jsou lepší a ty soukromí jsou takový, že tam jsou ty blbci, co si to můžou zaplatit, co mají peníze, ale nejsou chytrý. Tak už je to, v Británii je to úplně naopak. Naopak vlastně, pokud si ceníte vzdělání, radši dáváte dítě na komerční školu, na soukromou,
Já bych řekla, že v Česku se to možná ten trend podobný, jako je v Británii, projevuje ve vyloučených lokalitách, řekněme ve západních a severních Čechách, bych řekla, že vidím tenhle ten trend, protože jinde vlastně máte ta úroveň výuky na veřejných školách je normálně bez problému. Ale na těch už vlastně vidíte, že třeba už na druhý stupeň víte, že jako pokud se vaše dítě nedostane na gymnázium, tak by jako vidíte, jako, že tam zůstane často i s těma dětma z vyloučených lokalit a tak. Čili vlastně já mám jakoby řada mých třeba přátel dává, pokud bydlí v těchto lokalitách, tak rovnou dávají děti na soukromé školy, je-li to jenom trošku pro ně možný, protože jako ví, že by tyhle ty děti je brzdily. Navíc na státních školách ještě vlastně, že je nutná inkluze, která zpomaluje taky ten proces učení, což se právě stalo v Británii. V Británii je vlastně problém, proč se v Británii vlastně dítě, který chodí do 6. třídy v Česku, má obdobné znalosti, myslím ty takový ty tvrdý, ty hard, jo, hard knowledges, má obdobný jako dítě z 9. řekněme plus minus, jako z 9. třídy z Británie. V Británii totiž se jede pomalu, pomalinku, aby to opravdu každý v té třídě pochopil. V Británii je inkluze, děti se nedávají na zvláštní školy, prostě jede se, sice se to snaží tak jako v průměru a přistupovat individuálně, ale ne vždycky to jde, takže většinou prostě víte, že když necháte dítě na státní škole, tak vlastně tam pojede velmi pomalým tempem. Což je asi možná dobrý pro pohodu dítěte, ale řada rodičů, kteří chtějí jednoho dne třeba, aby to jejich dítě šlo na vysokou školu a tak mají trošku jiné ambice, tak proto si dávají děti na privátní školy. To je jeden důvod. Další důvod, a ten s tím souvisí, je, že v Británii tím, že je hodně migrantů a tím, že vlastně ta škola je zvyklá přizpůsobovat se vlastně tomu, tak spousta těch dětí třeba tam přijde, neumí mluvit a vlastně oni se jakoby vlastně jsou hozený do toho procesu, oni se víceméně velmi rychle, malí děti, čím menší to dítě je, tím rychleji se naučí mluvit. Takže, ale většinou ty migrantské rodiny často nemají tak úplně, nedá se říct, že nemají zájem na vzdělání. Třeba řada Indů má zájem na vzdělání. Migranti jsou taky třeba vysokoškolští učitelé, kteří přišli do Británie v rámci nějakých těch, já nevím, Erasmu, no prostě v různých těch programů a podobně. Takže nedá se říct, že jsou to třeba úplně hloupí děti, ale prostě máte v té třídě různý děti, takhle to řeknu. A v Británii se navíc velmi, si všichni uvědomují, že s kým chodíte do školy, tak s tím se pak bavíte celý život. A pro Brity jsou důležitý kontakty. Takže proto oni dávají, pokud je ta rodina aspoň střední vrstva a výš, tak se snaží dávat právě do těch soukromých školek. Proto jsou v těch školkách potom v těch velmi dobrých, prestižních. Prestižní školka je často o tom, že do ní chodí vlastně jako děti z prestižních rodin. Protože vlastně kontaktujete se tam s někým, kdo pro vás v budoucnu může být vlastně dobrým kontaktem pro biznis, pro práci a podobně. Jo, potom prostě víte, že budete mít ty kolegy právníky a ekonomy a tak, že to ty veřejné školy, to je ještě další věc jako učitel, jo, jaká je pozice učitele. Učitel, zvlášť na základní škole, to je prostě, to je obor, který je, vysoké školy jsou všechny placené, většinou 10 000 za rok a víc, někde i za semestr, záleží na školu, no. A na škole, no a zase jestli to je státní nebo soukromá. No a například obory jako je učitelství pro základní školu, pro první stupeň elementary school a tak a nebo pro zdravotní sestru, mám pocit, že i sociální pracovní, tak to jsou prostě obory, které moc jako nejsou in v Británii a moc lidí se na ně nehrne, takže oni jsou dotovaný státem a čili jsou zadarmo. Tudíž z toho i vyplývá ta pozice toho učitele, když čeští učitelé mají pocit, že nemají úplně dobrý jako, že pozici, že ta profese není dostatečně oceňovaná, tak řekla bych, že v Čechách je daleko víc ceněná než v Británii. Británii to prostě tak je, že tady začala fontánka prostě, to je hrozný. Jo, jsou,
jsou oceňovaný víc než v Británii, myslím tím, ten respekt je prostě větší, jo. Učitelé, prý, aspoň teda, co mi říkali moji známí, tak prý nejsou placený za prázdniny, ale zase berou víc jako na hodinu, prostě během roku. Taky si musíme uvědomit, že oni mají další pracovní dobu než samozřejmě čeští učitelé tím pádem, takže ono se to většinou vykompenzuje, víceméně to je jako to tež. Ale není to profese, kam jdete a víte, že budete mít prázdniny a budete mít placený prázdniny. Jako, oni mají placených ty čtyři týdny, to jo, ale prostě nemají tak dlouhý prázdniny jako třeba čeští učitele. Takže to je ještě další věc. Pak jsou, jestli jsem něco zapomněla nebo máte ještě nějaké dotazy, tak mi je pište pod video nebo mi je prostě pište na mail nebo přes sociální sítě. Já se pokusím odpovědět, anebo kdyby toho bylo víc, tak udělat další video, protože ono je toho hodně a já vlastně nevím, co je pro vás zajímavé a co ne. A další věc je, že Britové si velice uvědomují, že jejich výsledky jsou jakoby mizivé, zvlášť na těch středních, na těch veřejných školách, že tam je ten velký problém a porovnávají se hlavně většinou často s Asiatama, kteří zase mají až moc jako nabiflováno, kteří mají opravdu, že třeba ve Vietnamu a Číně jsou opravdu děti taky až do večera a opravdu se pořád učej. A Britové, kteří se soustředili na ty měkké znalosti, ty soft skills, tak v Británii často ve školách, a hlavně to vidíte na vysokých školách, a tak se píšou eseje. Vy musíte nastudovat látku a pak musíte prokázat, že jste, ne jako ji odpapouškovat, ale ukázat, že o ní umíte diskutovat. Jo? Ideálně prostě, abyste uměli, jako půlka eseje by měla být o tom, že obhajujete jednu myšlenku a druhá půlka, řekněme, že obhajujete druhou protichůdnou myšlenku, druhý protichůdný názor. Čili vlastně měli byste se na to podívat z obou úhlů pohledu a pak se vlastně nějak setkat, nějak to vyhodnotit. Což je určitě super a myslím si, že je škoda, že to české školy nepoužívají. Jediný tedy problém je, a samozřejmě důležitá je prezentace a podobně, vlastně potom máte i už i ve vyšších ročnících a na střední škole máte i opravdu jako hodiny na to, jak se připravit na pohovor a jak se vychválit a pomalu si dát vlastnosti a schopnosti, které ani nemáte a znalosti, nebo je máte jenom malinko, ale strašně zveličit, což taky potom samozřejmě ale všichni ví, takže je potom takový zajímavý jako závod o to, jako kdo vlastně říká pravdu a kdo opravdu umí to, co umí a to, co říká, že umí, když děláte pohovor a tak, ale takže třeba tohle umí Britové velmi dobře, ale jsou si vědomi toho, že vlastně jako znalostně jsou na tom velice špatně. Takže oni paradoxně řeší, že by změnili systém výuky a je to velký téma. Otvíralo se to rozhodně znova někdy mezi před 2-3 rokama a ono vlastně spousta věcí se chtělo řešit, ale jakoby to stojí a je to překrytý teďko Brexitem, jo, který vlastně všechno zpomaluje. Jo. Přitom jako Britové potřebují řešit zdravotnictví, školství, jsou zásadní jako věci, které oni musí řešit. Jo. Takže proto i už všichni chtějí, aby Brexit byl hotový z krku, aby se mohli soustředit na problémy své země. Britové prostě, oni i takhle, já vám dám příklad, který, oni hodně, třeba matematiku učí na slovních úlohách a oni třeba kritizovali, že vlastně oni tím, jak učí permanentně děti, třeba ve stylu, babička šla na trh, koupila tam 3 jabka, pak tam šel dědeček, nevěděl, že babička tam už byla, koupil ještě 2 jabka, takže měli dohromady kolik jablek, babička 3, dědeček koupil 2, tomu se namluje obrázek, mají dohromady 5 jablek. No a další den šel na trh dědeček a koupil ještě 2 hrušky. Takže kolik ovoce dohromady teď doma mají? Jo. Takže vzpomenete si, kolik mají těch jablek ze včerejška, za předpokladu, že žádný nesnědli, a teď si přinesli ty další 2, kolik mají ovoce? A plus se samozřejmě řeší, jestli se ty děti uvědomují třeba z přírodopisu, že co je ovoce. A pak se může udělat třeba takový to jako, a další den šel, mezi tím snědli 1 jabko a další den šel a koupili 1 mrkev. Kolik měli ovoce? Tak to už je vtipný, že ta mrkev samozřejmě tím pádem měli prostě o 1 jabko míň, čili -1, ale ovoce, ale vlastně -1 nedoplněný mrkví, že jo. Měli tolik ovoce a tolik zeleniny, 1 mrkev. Takže
A v čem je ale problém? Jo? Tohle je docela hezký, ale problém je v tom, že se vlastně hodně diskutuje o tom, že se zjistilo, že všechny ty učebnice a všechno je tak strašně názorný, že ty děti nejsou Britové, že jako děti v Británii nejsou vlastně schopný představit si pracovat s imaginárníma číslama a vůbec jako prostě s abstraktníma číslama. Že si prostě, ale myslím teďko v tom smyslu, že když jim dáte prostě 3 plus 2 rovná se, tak oni pokud neuvidějí a neuslyší, že to jsou ty 3 jablíčka a další 2 jablíčka druhý den, tak oni jakoby si nepředstaví pod těma číslovkama nic, pro ně jsou to jenom něco a neumí to spočítat. Ale když jim dáte ty tři jablíčka a 2 jablíčka, tak hned ví, že to je 5, jo? Ale a jedno sní, tak hned ví, že to jsou jenom 4. Ale jakoby neumí, když jim řeknete bez těch jablíček, tak oni to nevědí. Čili oni si vždycky musí říct, jo, tak to je třeba 25 jablek, když už potom vyšší jako to plus 30 jablek, jasně, prostě 25 plus 30 jablek, to už je těch 55. Ale když oni tam neřeknou ty jabka, tak neví, rozumíme si. A to se teda kritizovalo, že vlastně, že je to tak moc názorný a tak moc všechno už zjednodušený, že vlastně začínají mít problémy s tímhle. A to je pak problém, pokud chcete vytrénovat třeba i ťáky, kde opravdu už potřebuje nebo prostě cokoliv, co záleží na matematice, fyziky a tak. A navíc ve dnešním přetechnizovaném světě, kde opravdu tyhle abstraktní čísla, které nejsou přímo napojené na něco, potřebujete čím dál víc, pokud teda, protože Britové vlastně zjišťují samozřejmě, že jsou daleko víc najednou vytrénovaných humanitárních oborek než přírodních a tak, což je právě tenhle důsledek. Ale tak něco podobného je vidět i v Čechách. Takže prostě přešvehli to se slovníma úlohama, takhle to zjednoduším. Ale tohle se uváděl jako příklad tenkrát. Pro mě to bylo hrozně zajímavé, protože já jsem si uvědomila, že vlastně zatímco my Britům závidíme jejich školství, jak se umí ty děti vyjadřovat, jak se s nimi hezky pracuje, tak oni vlastně nám nebo našim těmhle zemím vlastně závidí to, že naše děti něco fakt umí. A uvědomují si taky vlastně, že jsou tím pádem i závislí potom na vlastně na těch migrantech, jo, a co potom s vlastníma lidma. Takže jo, ono je to taky všechno propojené. Takže asi tak tohle o školství. Pak ještě se mě třeba ptáte, jak je to... Jo, hodně jednoduchý je, když chcete změnit profesi. Tak v podstatě můžete skoro jakoukoliv profesi změnit. Teoreticky možná můžete začít studovat i jako na doktora díl, jo, ale víceméně takový ty klasický profese, když třeba chcete být kuchař nebo tak jako učňák v podstatě nemusíte dělat. Jo? Děláte si prostě tam, jako v Británii se stanete kuchařem během půlročního kurzu. Jo? Uděláte si půlroční kurz na kuchaře nebo na bytového architekta, designéra a tak, jako skoro na všechno, co vás tak jako napadne a není to opravdu třeba, že jako můžete vlastně dokonce i mám kolegyni, který je 45, začala studovat prostě práva a nikdo se tomu nediví, jo. A protože ono totiž i na univerzitách je to trochu jiný, univerzity tím, že se platí školní, tak se bere, že vlastně se budou ty dotyční přivydělávat, takže ono i většinou je tam bloková výuka a jako daleko víc volného času nechodí se úplně, nechodí se klasicky do školy, jako je to třeba na evropském kontinentu. Ale opravdu je to víc takhle dělaný a jste rozdělený třeba do týmu, nebo se rozdělíte do týmu, který pracují na nějakým tématu a komunikujete i hodně online s učitelema, ale tak to je i v Čechách už, ale je tam víc důraz na tu mimoškolní práci, než jenom na tu čistě školní a takovou tu biflovací. Taky je tam pak výhoda pro ty učitele, že mají víc času třeba na výzkum a tak. Takže to školství je jiný, i ty vlastní obory jsou jiný a hlavně když třeba studujete na, nebo elektrické zkoušky, když chcete být elektrikář nebo plumber, instalatér a podobně, tak vlastně tak uděláte si prostě krátký kurz, uděláte zkoušky, naučíte se prostě naspaměť, regulace a tak. A je důležitý, ale abyste vlastně doložili, kde děláte praxi a abyste vlastně měli praxi a je to hodně spjatý s praxí. Trošičku podobně jako třeba duální systém v Německu v tomhle smyslu, ale řekla bych, že trošku je to ještě volnější, že fakt můžete v kterýmkoliv věku změnit profesi. A relativně rychle. Jo. To, když naženete pak tu praxi, to už je věc druhá, ale relativně můžete v podstatě cokoliv, kdykoliv, což je docela pozitivní. Tak to je pozitivní.
o školství a tak, no, nevím, ptejte se, když tak. Mějte se, hezký den, to bylo školství. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.